Dobrý den, přátelé. Až se zima zeptá, jak jste se připravili v létě či na podzim, zda jste sbírali houby, nakládali, zamražovali, pak se ukáže, kdo je připraven na přípravu kysela. A to bych vám v tomto dílu vaření s farářem Rudou chtěl ukázat. Jednu větší nebo dvě menší cibule, dvě vajíčka, kmín a sůl. A jak už jsem říkal, podstatnou součástí jsou houby. Nejlépe je, když si vyrazíte na houby ještě na podzim, když děláte krkonošské kyselo na podzim. Z hřibovitých hub rád používám podřípky nebo prostě tvrdší houby. Ale přes zimu to možné není, takže mám vyzkoušeno, že v octě nakládané hřibky jsou úplně to nejlepší. Kyselo není až tak dobré z mražených hub a vůbec ne ze sušených. To jsem si vyzkoušel. Takže používejte nakládané hřiby či podřípky a nejlépe kyselo dělat v září, říjnu, kdy je sezona. Dále budeme potřebovat tu asi nejpodstatnější část. Kvásek, jeho tak 2 deci. Tak teď si zřejmě lámete hlavu, kde vzít kvásek. Ti, kteří pocházejí z Podkrkonoší, pro ty to problém není. Ti jej dostanou přímo v prodejně. Tam jsou na to lidé zvyklí a krkonošské kyselo si umějí připravit. Já to dělávám u nás na Vysočině tak, že zajdu do pekárny, tam, kde pečou chleba a dělají ho z kvásku a nechám si vždycky do příštího dne, nechám jim tam mističku, aby mi kvásku tak za 10 či 20 korun odlili a tak toho získám a naporcuji si ho po těch 2 deci do mražáku, připravím, tady, jak vidíte, mám už přímo kvásek zmražený, takže zbývá ho jen dát do vody rozpustit. Kvásek na chléb 200 gramů. Takže tento zmražený kvásek dáme do takto velké nádoby. To je, řekněme, rodinné balení, budou z toho 4 porce kysela. Až zmrzlý kvásek ve vodě povolí, pomůžeme mu ještě, rozmixujeme ho tyčkovým mixérem. Cibuli si nakrájíme na dosti hrubé kusy. Poté, co jsme rozmixovali a začali vařit, vložíme houby a cibuli. Řádně osolíme. Budete možná překvapeni, ale soli ten kvásek spotřebuje určitě 2x více, než byste odhadovali. Však můžeme potom postupně dosolovat. A nezapomeneme na kmín. A mícháme. Hlavně mícháme. Než se nám začne vařit kyselo, tak na trošce másla smažíme vajíčka. Prozradím vám jednu vychytávku. To jsem se naučil od Číňanů. Když mícháte na pánví pouze jedním směrem, máte na závěr v tom takřka pevném stavu všechny kousíčky vajíčka stejné.
nezapomeneme hlavně ke konci, když už to má vařit, stále pěkně míchat, aby se kvásek na to dno nepřipíkal. Už se pomaličku blížíme k varu. Stále dosolujeme, jak jsem říkal, soli to spoliká mnohem více, než byste předpokládali, možná dvakrát, třikrát víc, než odhadujete. Ať tím nejste zaskočeni. Nejlépe je, když jsou houby s hnědými hlavičkami, hřib hnědý, u nás říkáme podříbek. Ale já mám především praváky nazbírané, takže co kdo máte, dají se koupit i v obchodě nakládané žampiony, také se tam dají. Přisypal jsem vajíčka, vypnul jsem var a kyselo máme hotovo. Dobře vím, že krkonošské kyselo existuje ve více variantách. Někdo třeba přidává bramboru, někdo zase vaří nějakým úplně jiným způsobem, ale podstatou krkonošského kysela je vždycky kvásek, houby, cibule. Takže ukázal jsem vám tu svoji verzi, já věřím, že vám bude chutnat. Na talíři se dá ještě zjemnit nebo zpestřit tím, že přilejeme do kysela smetanu, sladkou smetanu. Milí přátelé, teď už vám zbývá jenom popřát dobrou chuť a rozloučím se s vámi farářským motem. Jen ať se kůžička napne, hlavně když se boží dárek neskazí.